delší pauze vás opět vítám u magazínu věnovanému Lunch Crownu. Dobrý den. A co jsme od posledního vydání před 2 měsíci v Královském městě v podhůří Orlických hor natočili? Podívejte se na to nejzajímavější. V těchto dnech stará poliklinika dosloužila a její funkci převzala novostavba. Ta byla v úterý 1. června slavnostně předána do předčasného užívání. Přestavba zdravotnického zařízení je tak z poloviny dokončena. V Lunch Crownu se 1. června slavil nejen Den dětí, ale došlo také ke slavnostnímu zakončení první etapy přestavby polikliniky. Po těch dlouhých letech, řekl bych desetiletích, co se v Lunch Crownu o poliklinice diskutovalo, jsme nyní v polovině běhu na dlouhou trať. Obyvatelé města Lunch Crowna, lékaři, sestřičky, budou mít adekvátní prostředí, v kterém se dá pracovat. A jak víme ze školy, tak vždycky víme, že prostředí nás taky trošku vychovává a to prostředí, které jsme měli, bylo hodně špatné a to bude krásné. Novostavba, kterou se podařilo vybudovat o měsíc dříve, než bylo původně v plánu, ovšem nespadla z nebe. Nejprve bylo třeba zdemolovat polovinu starého objektu, založit nový a následně se postupnými kroky blížit k cíli. Ten první poločas byl určitě podstatně náročnější než byl ten druhý, protože jsme byli pořád pod tlakem, abychom stihli termín, který jsme lékařům dali k tomu nastěhování. Během prohlídky neokoukaných prostorů zdravotnického zařízení si zúčastnění mohli povšimnout, že lékaři a další poskytovatelé péče už proces stěhování zahájili. Dokončit ho mají v následujícím období podle svých možností a poté začít provozovat praxi. V tom prvním podlaží je gynekologie plus rentgen, v druhém podlaží to je chirurgie plus ortopedie a ve třetím podlaží je to nejvíce různorodý, tam budeme mít laboratov. Spustíme ten provoz pravděpodobně 8., což je úterý, jestli se nepletu, kdy se přesune ta naše organizace, která provozuje tady chirurgickou ambulanci, do těch nových prostor, které jsou skutečně zase zásadním kvalitativním skokem proti tomu, co tady původně bylo. Co bylo, to už není, i když poliklinika v jejímž třetím podlaží bude ještě neurologie, interna, logopedie a zdravotní pojišťovna, zůstává na svém místě ve středu města. Já jsem přesvědčený, že se nám podařilo rekonstrukcí polikliniky podpořit centrum města významným způsobem, podnikatele, živnostníky v centru města a i architektonicky, urbanisticky a městotvorně ta poliklinika do centra města zapadá. Další měsíce budou patřit realizaci druhé části přestavby. Ta bude započata stržením dosluhující budovy a na jejím místě vyroste druhá polovina nového zdravotnického zařízení. Hotovo má být v příštím roce. Poklepáním základního kamene bylo 14. května slavnostně předáno staveniště pro výstavbu cyklostezky z Lunch Crowna do Sázavy. Město Lunch Crown a obec Sázava spojuje silnice 2. třídy číslo 315. Interní sčítání dopravy z roku 2016 ukázalo, že po této komunikaci projede více než 3000 motorových vozidel denně. V takovém provozu nepanují úplně ideální podmínky pro cyklisty. Ti by se letos měli dočkat nové cyklostezky. Je tady opravdu provoz do Lunch Crowna. A takže jsme opravdu za to rádi a doufáme, že to budou opravdu využívat, protože my už jsme tady začali vlastně bezpečnou cestou pro pěší tady na křižovatce a tohle je vlastně takové pokračování. Čápy hnízdící v blízkosti obecního úřadu v Sázavě asi několikrát odletěly a zase se vrátily, než ono pokračování začalo nabírat reálných obrysů. Aby mohlo dojít ke slavnostnímu předání staveniště poklepáním základního kamene, muselo být vyřešeno hned několik nesnází. Ten projekt, všichni, kdo se okolo toho pohybovali, vědí, že provázeli velké problémy v projekční části. Ty se nám podařilo odstranit, získali jsme poměrně významnou dotaci na tuto investici z IROPu. Zmiňovaná dotace činí 15 milionů korun. Celkové náklady přesáhnou 16,5 milionů korun. Za tyto peníze bude vybudována cyklostezka, která bude začínat v Lanškronské ulici Dukelských hrdinů a končit u kaple v Sázavě. Bude mít nějaká svá specifika při realizaci, asi největší specifikum bude zde přes říčku Sázavu a pak samozřejmě
té první části směrem od Lančkrouna, tak tam je poměrně složitě řešené zasakování vod dešťových, nicméně s tím si samozřejmě poradíme. Samotná cyklostezka má být dlouhá přes 1300 metrů. Její součástí budou lavičky, stojany na kola, veřejné osvětlení a odpadkové koše. Takovému stavu věcí ovšem bude předcházet několik měsíců stavebních prací. Po jejich dokončení se pomyslně do akce dostanou jiné kameny než základní. Kámen spadne ze srdce, až budeme otvírat cyklostezku. Ale jsme rádi, že jsme pokročili tak daleko, protože to byla opravdu dlouhá cesta. My jsme to počítali snad 8 let od začátku projektování. Já jsem moc rád, že se to podařilo a nebylo to úplně jednoduché, takže i tímto děkuji všem, kteří přiložili ruku k dílu a pomáhali s tímto projektem a získat dotaci. Klíčové bude mít zvládnutou tady výstavbu toho mostu a ostatní věci si myslím, že se termínově určitě zvládnou a budeme se tam na tom podzimu tady moc sejít při stříhání pásky. Tak se nechme překvapit, zda se velocipedisté po nové cyklostezce svezou, než napadne první sníh zimy 2021-2022. Máte nápad, jak sobě i ostatním zpříjemnit život v našem městě? Pokud ano, můžete svůj návrh přihlásit do třetího ročníku participativního rozpočtu. Jestliže vyhoví pravidlům a uspěje v hlasování veřejnosti, může se už v příštím roce dočkat realizace. Město Lančkroun vyzývá své obyvatele, aby se zapojili do třetího pokračování participativního rozpočtu. Ten funguje tak, že lidé navrhují, co v místě jejich bydliště zlepšit. V rámci prvního ročníku bylo zrealizováno 7 projektů, například rekonstrukce autobusové zastávky nebo úprava chodníků v ulici Marie Majerové a další. Předchozí ročníky participativního rozpočtu hodnotím velice pozitivně. Stoupá nám i zájem veřejnosti o zapojení se do tohoto projektu. Ne každý se ovšem chce angažovat. Někoho něco podobného vůbec neláká. Jiný je možná spokojen s aktuálním stavem věcí. To jsou věci, které nepoužívám, nevyužívám, takže to nebylo mě. Já už jako dožívám, tak mě už je to úplně. Zlepšit se dá vždycky dost. Otázkou je, kolik lidí ví o tom, že mohou něco navrhnout. Nedala jsem návrh, aby se tady něco vylepšilo asi tak. Obyvatelé starší 15 let mají možnost navrhnout své záměry do konce července. Finanční limit pro jeden projekt je 800 tisíc korun. Z městského rozpočtu bude k dispozici celkem 1 milion korun. Za část toho v uvozovkách loňského zatím proběhla výsadba stromů podél polní cesty. A třeba to nebude naposledy. Kromě jako takovým by se mně líbilo, kdyby tady přibylo trošku víc zeleně. Upravila bych hlavně chodníky teda. Tam, a to budou teď snad upravovat, teď co se dělá ta nová poliklinika a to, tak ten chodník je teda hrozný. Teď mě zrovna nic nenapadá, jo? No možná víc stromů, jo, to je pravda. Letos navržené projekty budou zhodnoceny v srpnu a září a případně se stanou následovníky opravy schodiště poblíž zámecké zahrady a kašny na náměstí Jana Marka Marků. Návrhy, které vyhoví pravidlům participativního rozpočtu, budou prezentovány v říjnu a v první polovině listopadu o nich bude veřejnost rozhodovat. V souvislosti s hlasováním došlo k úpravě hodnoty bodování. Jedná se o záporný hlas, ten nemá minus jeden bod, ale má minus půl bodu. To je z toho důvodu, aby to bylo motivační, aby některé projekty se nedostávaly do záporných čísel. Vítězné návrhy třetího ročníku se realizace dočkají v roce 2022. A pokud stále ještě váháte, zda se zapojit do třetího pokračování participativního rozpočtu v Lančkrouně, možná vás přesvědčí následující reportáž, kterou jsme natočili v sobotu 8. května. Ta se totiž věnuje realizaci jednoho z projektů z loňského ročníku, konkrétně výsadbě stromů podél cest. Polní cestu mezi lokalitou Lančkrounských rybníků a Dolním Třešňovcem lemuje 50 čerstvě zasazených ovocných stromů. Stalo se tak uskutečněním jednoho z vítězných projektů druhého ročníku participativního rozpočtu. V jeho rámci měla veřejnost možnost navrhnout nejrůznější záměry. Toho využil také duchovní otec myšlenky výsadby stromů podél cest. Sám sice o medializaci nestál, ale jeho motivaci nám s trochou nadsázky osvětlila manželka. Chtěl si zlepšit reputaci, protože vždycky chodí k rodičům a tam vždycky vykopává nějaký kořeny a já nevím co všechno. Takže chtěl něco sázet.
CZ. Nápad byl odsouhlasen jak značnou částí lančkronské populace, tak vedením města. Obě strany se následně podělily o náklady na realizaci. Účastníci sázení si zaplatili jednotlivou sazenici. Částka se pohybovala zhruba od 174 až 225 korun tuším. A ostatní materiál nebo ostatní jakoby náklady hradilo město, což znamená dopravu sazenic, sadební materiály. Do částky ve výši 50 tisíc korun, kterou ze svého rozpočtu uvolnilo město, je dále třeba započítat rovněž vyhloubení jam. V dalších fázích procesu mohly své pěstitelské dovednosti předvést malí i velcí, muži i ženy. Tady máme připravenou jámu, takže to nebylo nějak fyzicky náročné a stačí jenom zahrabat a přidat hnůj a vlastně stromek tady bude a bude tady díl než my, pokud ho nikdo nepokácí. Využívám to asi kvůli tomu, abych se měla pod jakým stromem jakože líbat na první máj, protože jsem si vybrala třešeň, takže doufám, že bude slušná úroda a ten hnůj, co jsem tady vykutala, k tomu prospěje a bude to kvíst. Že budou třešně, hrušně, slivoně a jabloně, o které byl největší zájem kvést, v to doufá též starosta města Radim Vetchý. Ani on neváhal přiložit ruku k dílu. Myslím si, že strom zasadit umím. Půdu tady mám úplně stejnou jílovitou, tak jako všude v Lančkrouně a doufám, že nám strom poroste a že se sem budeme i s dětmi vracet. Aby byly zmiňované návraty co nejpříjemnější, k tomu by mohla přispět navazující aktivita města. V dalších měsících plánujeme ještě na tuhle cestu umístit lavičku, odpadkový koš, tak aby tady bylo i místo k posezení. Zatímco první ze tří loňských vítězných projektů již byl završen, zbývající dva realizace teprve čeká. Už nyní ale zájemci mohou navrhovat záměry třetího ročníku participativního rozpočtu. Rodinné centrum Dětský svět slaví. 13. května 2021 tomu bylo 20 let od doby, kdy poprvé otevřelo své brány veřejnosti. Symbolickou dvacítku v sobě neslo i 20 zastavení po městě ve druhé polovině května, kterými centrum připomnělo své aktivity. Rodinné centrum Dětský svět sídlí hned vedle penzionu pro seniory v Lančkrouně. O jeho dlouholeté činnosti svědčí také kroniky. Fotografie v nich dokládají různé aktivity centra. To bylo ve svých počátcích otevřeno pouze 2 dny v týdnu. V současné době, když teda korona dovolí, tak máme otevřeno každý den od rána v podstatě do večera a ještě zajišťujeme i aktivity na dalších místech v Lančkrouně, pronajímáme si prostory. Postupem času se začal rozrůstat nejen rozsah nabízených služeb, ale také členská základna. Ta návštěvnost se pohybuje zhruba kolem 500 rodin až 600 rodin a zhruba je to tisícovka lidí, kteří přijdou sem do centra, nebo lehce přes 1000 lidí, kteří každoročně do centra přijdou na nějakou aktivitu. Při příležitosti těchto oslav si centrum pro své příznivce připravilo řadu herních aktivit. 20. narozeniny přitom symbolicky reprezentovalo 20 stanovišť. 10 stanovišť je s aktivitami pro děti a všech 20 stanovišť je teda i pro dospělé, kde se mohou právě dočíst to poslání nebo aktivity centra. Stanoviště byla po dobu 10 dnů rozmístěná nejen v centru města, ale také v jeho okrajových částech. Některá stanoviště jsou pohybová, některá stanoviště jsou poznávací, některé stanoviště je tvořivé a jedno má prvky angličtiny. Děti si tak nedaleko sídla rodinného centra společně s kocourkem Kůkym mohli potrénovat svou angličtinu. Na náměstí Alojze Jiráska hledali 7 blech, které se prokousaly ven přímo z blešího cirkusu. A my jsme asi chodili po stanovištích a zapisovali jsme do takových těch tabulek, který jsme dostali. Hra se mi dost líbila a vlastně jsme chodili po stanovištích a hledali jsme různé obrázky. Ti nejmenší se vyřádili na náměstí Jana Marka Marků. Jinde děti například zdolávali nástrahy připravené trati. U koupaliště na ně čekala bobří pošta. Bobřík Bořík je vlastně kreativní věc, kterou si děti pak doma vytvoří. Samorodinné centrum si ke svým dvacetinám nadělilo jeden dárek. Plánujeme nějaký strategický plán si vytvořit a další věci, které jsou s tím spojené. A věříme, že to bude cesta, která nám pomůže nabídnout zase nové a netradiční služby. Jak jsme se dozvěděli, tímto by oslavy končit neměly. Máme připravené takové odpoledne pro celou rodinu, kde by byl koncert pro seniory, nějaká aktivita pro dospělé a koncert Yellow Sisters pro děti.
Plánujeme to ke konci srpna na zámeckém nádvoří. Snad to situace dovolí a ke konci prázdnin bude na toto výročí navazovat ta pravá narozeninová oslava. Na svět přišla v roce 1921. Přežila jak nacistickou, tak sovětskou okupaci. V době koronavirové pandemie oslavila opravdu kulaté narozeniny. Tak lze ve zkratce popsat prolínání velkých dějin se životem Marie Krskové, kterou jsme s kamerou přijeli natáčet 1. června. Domov pro seniory v Lančkrouně byl dějištěm narozeninové oslavy jedné z klientek, která se dožila 100 let. Marii Krskovou přišel pozdravit také starosta města Radim Vetchý. Za dobu, co jsem starostou, jsem neměl to štěstí se potkat s někým, kdo by oslavil 100leté narozeniny. A moc mě překvapilo, jak moc vitální, jak v dobré náladě paní Krsková je. V tom se letošní jubilantka odlišuje od svých předchůdců, kteří se v domově opravdu kulatých narozenin dožili v minulosti. Předtím ty 200 byly u klientů, kteří sice vnímali, ale nemohli si toho užít. Jo? Dneska jsme viděli, že paní Krsková má čistou mysl, je vitální. Mohlo by se zdát, že v lančkronských sociálních službách vynalezli a svým klientům podávají nějaký kouzelný elixír. Ale recept na dlouhověkost podle Marie Krskové spočívá v něčem jiném. Já jsem nikdy neriskovala. Věděla jsem, co můžu, co nemůžu. A na nějakou okázalost, abych se předvedla, to jsem nikdy nebyla. Krom pokory je možná dalším důležitým faktorem pozitivní přístup k životu. Já nerada strašně kritizuju a jsem spokojená, když někdo se tak chová taky ke mně. Zaplněná společenská místnost domova, dort a další prvky, bez nich se neobejde žádná narozeninová oslava, budiž důkazem toho, že asi nikdo nemá důvod paní Krskovou kritizovat. Ba naopak, gratulantů se sešlo mnoho a všichni jí vinčovali jen to nejlepší. Navázali tak na blahopřání od starosty, se kterým oslavenkyně uzavřela dohodu. Hodně zdraví do dalších let a řekli jsme si, že příští rok přijdu znovu, tak 1. června příští rok se znovu objevím u paní Krskové a budu jí přát 101 let. I my se samozřejmě k přání pevného zdraví a další radosti ze života připojujeme. Znáte skladbu Jeruzaléma? Ta se stala hitem loňského roku a symbolem boje proti koronaviru. Chytlavé jihoafrické tóny se spojují také s celosvětovou taneční výzvou, známou pod názvem Jeruzaléma Challenge. Ke zdravotníkům, policistům, hasičům, pilotům či letuškám se přidali také učitelé a další zaměstnanci základní školy Alojze Jiráska. Taneční výzva Jeruzaléma Challenge uchvátila také pedagogický i nepedagogický spor Lančkrounské základní školy Alojze Jiráska. Spíš mě na to navedla kolegyně, protože jsme tak se dívali na YouTube, jak se jako vlastně ten tanec tančí. No tak jsme si řekli, co kdybychom se do toho pustili. Mezi učiteli se postupně začala šířit zpráva o tom, jestli výzvu pokořit. Nakonec o zájemce nebyla nouze. Já osobně jsem byla nadšená, protože samozřejmě už jsme byli strašně dlouho doma. A sami sobě si navzájem vlastně chybíme a člověk je v takovém stereotypu a potřebuje se trošku uvolnit. Souhlasili a najednou to prostě jelo. A protože učitelé jsou kreativní, takže nám stačilo jednou odpoledne to trošku nacvičit. A pak jsme se prostě jako jednou odpoledne ještě sešli na natáčení a bylo to. Do tance v tónech jihoafrické hudby se zapojilo zhruba 50 zaměstnanců školy. Výjima učitelů to byly také vychovatelky, asistentky nebo pan školník. Nacvičovalo se převážně v domácím prostředí. Nejvíc nám pomohla asi naše paní kolegyně trenérka, paní Četka Kolejová, která teda měla velkou trpělivost a snažila se to s náma co nejlépe nacvičit a radila nám, jak se do toho tance co nejvíce dostat a být přirozený a užít z toho hlavně. Reakce žáků dokazují, že tanečníci přípravu nepodcenili.
Já si myslím, že se jim to povedlo a že je fajn, že i v téhle době to dokázali prostě se cvičit a domluvit se na tom. Mně osobně se to hrozně líbilo, protože to bylo zábavné a hrozně nás to všechny potěšilo. A já mám fakt výborný pedagogický sbor, já jsem na něj nesmírně hrdá a pyšná prostě, že pracuju s těmahle lidma, protože oni se fakt každé takové nějaké příležitosti zábavné, pozitivní, okamžitě chytnou a pustí se do toho. I z odezvy veřejnosti je zřejmé, že pozitivní energie, kterou se škola snažila svým tancem předat směrem navenek, našla své příznivce a veškerá snaha rozhodně stála za to. Víte, jakým nejexotičtějším, nejfotogeničtějším nebo nejextravagantnějším předmětem disponuje Městské muzeum? Pokud ne, ale chtěli byste to zjistit, navštivte výroční výstavu. Ta je nejen plná kuriozit, ale vyzdvihuje i zásadní okamžiky historie města a seznamuje návštěvníky s posláním a činnostmi organizace. Městské muzeum Lunchkroun připravilo výstavu, jež představuje výběr předmětů ze sbírkového fondu. Nejedná se však o jen tak ledajaké exponáty, ale o ty, které se mohou pyšnit přívlastkem nej. Například mezi nejnovější se řadí betlémy se zvykoslovnými prvky. Jsou zde také předměty z oblasti archeologie a z oblasti pravěku. Je zde nejohroženější předmět, například mamutí kel, který se nalezl při hloubení studny v roce 1959 v Lunchkrouně. Jiný artefakt do města s renesanční radnicí doputoval až z Asie a přelomu 19. a 20. století, kdy v Číně došlo k takzvanému boxerskému povstání. Václav Jireček, občan města Lunchkrouna, který působil jako námořník na křižníku Aspern, přivezl váček na opium a cop uříznutý právě Číňanovi při tom boxerském povstání. Ke společenským změnám na našem území se svým způsobem vztahuje nejzáhadnější předmět, jímž je zlomek vrtule z havarovaného letadla Milana Rastislava Štefánika. Jiný exponát byl označen za nejextravagantnější. Dále zde nacházíme například nejdražší zrestaurovaný předmět, a to je paraván Romantická krajina s vyobrazením hradu Karlštejna před přestavbou. Tento předmět se také objevil v pracovních listech, které poslouží jak v rámci této výstavy, tak v budoucnu. Jsme připravili samostatný list k paravánu, který je poměrně unikátní. Je to vlastně dětská omalovánka, ale vysvětluje i zákonitosti vlastně krajinomalby. Ačkoliv jsou součástí výstavy i předměty, u kterých by si návštěvník možná chtěl vyzkoušet jejich funkčnost, ať už by se jednalo o vysoké kolo z 19. století nebo pračku ze dřeva a kovu, nic takového není možné. Interaktivitu ale zájemcům mohou poskytnout již zmiňované pracovní listy, které se vlastně skládají z několika částí. Je to určeno jak tím nejmenším návštěvníkům, tak i potom pro středoškoláky. Nejen oni si díky práci svých studentských předchůdců ze 30. let minulého století mohou udělat obrázek o historických stavbách. Vše zmiňované a mnoho dalšího si v galerii Městského muzea Lunchkroun můžete prohlédnout do 22. srpna. A jsme na konci. A mně nezbývá, než se s vámi rozloučit a pozvat vás na další vydání tohoto magazínu, které bude v sobotu 21. srpna. Do té doby na viděnou.